vážení a milí diváci, přeji vám krásný večer, nebo spíše v tomto už letním čase podvečer. Jsme opět zde ve slavnostním sále divadla Jiřího Mirona a opět začíná dnes jeden z večerů cyklu komorních koncertů. Nejen, že vás vítám dnes na komorním koncertě, já vás dnes vítám i na párty. Mělo to být tak, že jsme se tu měli sejít, přátelé, známí, Jiřího Hanouška, ke kterému vlastně dnešní večer náleží. Je to oslavenec a sám si nadělil pro vás dar v podobě hudby, v podobě toho, co nejvíce umí. Sám řekl: hledal jsem v různých publikacích, který ze známějších interpretů si skromně udělil k takovému narozeninovému výročí dobrovolně samovražednou pódiovou kůru. Jedním z nich byl můj pedagog Miloš Sádlo a myslím, že i můj tchán, ostravský violončelista a pedagog Jan Hališka. Během nácviku zvolených titulů, píše dále, jsem zažíval kromě bezradnosti, nespokojenosti a pocitu zmaru i chvíle radosti, rozechvělého dýchání a uspokojení. Byl bych rád, kdyby se alespoň trošku z té pozitivnější domácí atmosféry přeneslo pomocí technických mistrů a jim svěřené digitální techniky ze slavnostního sálu divadla do éteru i v dnešním živém vysílání. A co zazní jako první? Bude to Ernst Bloch a jeho modlitba. Mnoho zděl pro violončelo švýcarského amerického hudebního skladatele Ernste Blocha, původně houslisty, píše dále Jiří Hanousek, silně čerpá, jak je patrné, z jejich starozákonních titulů z židovského prostředí, do kterého se narodil. Nezvykle autentická expresivita solového violončela se v plné míře uplatňuje i v první ze tří skic ze židovského života pod názvem Modlitba. Tiskem skici vydal v roce 1925 významný holandsko-americký violončelista, dirigent a mimo jiné přítel Bohuslava Martinů Hans Kindler, jemuž jsou tyto skladby věnovány. Hebrejskou modlitbou bych já, i když snad jen vlažný křesťan, zahájil tento děkovný večer. Vážení a milí, ve skladbě Modlitba Ernste Blocha přichází Jiří Hanousek spolu se svou dnes klavírní partnerkou Eliškou Novotnou. Užijte si oslavy. Thank you.
A jak to všechno začalo? Podle toho, že je koncert teď v dubnu a je k krásnému výročí, jste si všichni odvodili, že Jiří Hanousek se narodil v dubnu v roce 1961. Narodil se svým rodičům Evě a Pavlovi. Oba byli učitelé hudby a tak je snad pochopitelné, že nejen on, ale i jeho dva bratři se hudbě věnovali. Nejstarší Petr klavíru, potom Pavel na violu a Jirka na violončelo. Trošku rodiče podezřívám, že si chtěli založit domácí trio. No a co řekl Jiří Hanousek k další skladbě, která zazní? Je to půvabná, brilantní, svěží a mezi violončelisty velmi oblíbená sonáta A-dur číslo 6 Luigi Boccheriho. Ten ve své době přivedl violončelovou techniku k vrcholu a mě provází od vysokoškolských studií po celou dobu mého aktivního muzikantského života. Byla jednou z volitelných skladeb na soutěži v Budapešti. Vybrala jsem si ji na svůj první pražsko-jarní recitál a to na konkurs v Paříži o 6-týdenní pobyt na festivalu Marlboro v USA. Hrával jsem ji s varhanami, harfou a nyní si ji po dlouhé době opět připomenu za skvělé klavírní spolupráce Elišky Novotné. Vážení a milí, Luigi Boccherini, sonáta číslo 6 A-dur, zazní dvě věty, Largo a Allegro. Thank you.
Život pokračoval, jelikož
Jiří byl velmi talentovaný, rodiče ho zapsali na hudební školu. A tam začal pozor studovat nejen violončelo, ale také klavír. Chodil na základní uměleckou školu do Moravské Ostravy. Pak už bylo samozřejmostí, že přešel na konzervatoř. Tam studoval ve violončelové třídě pana Ivana Měrky a pak u Jana Hališky. No a jelikož klavír stále byl jeho zálibou, přidal si ke studiu ještě skladbu a studoval u samotného Jaromíra Podešvy. Pak už bylo jasné, že přijde vysoká škola, a tak na AMU ve třídě Miloše Sádla pak absolvoval. Trošku později pak poznal Elišku Novotnou a díky ní udělal spoustu koncertů, ale pozor, byla to právě Eliška, která přivedla Jirku na nápad a ukázala mu právě skladbu, která za chvilinku přijde na řadu. Je to skladba polského romantického skladatele Frederika Chopina. No, aby nepřivedla, je to klavíristka a Chopin psal hlavně pro klavír. Tuto skladbu si oba zvolili jako přídavek také vystoupení na mezinárodním festivalu Friderika Chopina v Mariánských Lázních. A to bylo v létě 2019. A sám Jiří Hanousek říká, že skvěle si můžete tuto skladbu také poslechnout na YouTube, a to v podání velikého ruského violončelisty Daniela Šafrana, který je prý pro něj už léta vzorem. Takže, moji milí, přijde na řadu Frédéric Chopin a jeho etuida opus 25 číslo 7 v aranžmá Alexandra Konstantinoviče Klazunova. Thank you.
Samozřejmě, že nadanému Jiřímu nestačila jenom vysoká škola. A tak ještě absolvoval spoustu mistrovských kurzů v Německu, v Holandsku, v USA, ve Francii a dalších zemích. A vždy u opravdu zvučných violončelových interpretů, jejichž jména znal celý svět. Ale už nikde nechtěl zůstat, protože během studií na konzervatoři se už seznámil se svou budoucí ženou Vlastou, s kterou je mimochodem dodnes a mají spolu krásné dvě děti. Dále bude následovat skladba Dmitrije Šostakoviče. Tu věnoval solovému violončelu a jen tři velkolepá díla, což byla jedna sonáta a dva koncerty, čelu tento skladatel věnoval. Jiří píše, právě s touto interpretační náročností jsem se rád potýkal. Nemálo dalších krásných jeho skladeb žije ve zdařilých úpravách. A dvěma z nich jsou právě Adagio a Jarní valčík z neopusové šestivěté druhé baletní svity z roku 1951. Právě tu o 10 let později převedl z orchestrální partitury pro tento nástroj s klavírem Šostakovičův přítel Lev Atomvian. A tak si teď, moji milí, poslechněte právě tuto skladbu Dmitrije Šostakoviče a konkrétně z baletní svity dvě části, a to Adagio a Jarní valčík. Thank you.
Během studií se pak prokázal na různých mezinárodních soutěžích, kterých se zúčastnil a jimiž byl laureátem. Sám si vždy však nejvíce ze všech cenil titul laureáta Pražského jara. A už tenkrát si dělal trošku zálusk na to, že si zahraje krásnou skladbu Oskara Nedbala. Je to posluchačsky vděčný hudební klenot, řekl o něm Jiří. Citlivě aranžoval pro housle tuto skladbu český hudební skladatel a publicista Karel Schorm. Pro violončelo jej v roce 1962 pak revidoval přední violončelista a pedagog pražské AMU Josef Chuchr. A vy máte teď tu možnost si tuto nádhernou skladbu Oskara Nedbala, kterou je Válce Triste z baletní pantomimy Pohádka o Honzovi, vyslechnout. Thank you.
Musím se přiznat, že skladba, která teď bude následovat, je pro mne zcela neznámou. A donedávna byla neznámou i našim interpretům. Úspěšný, ale pro nás dosud neznámý ruský skladatel žijící v Paříži, Valéry Arzoumanov, který se narodil v roce 1944, věnoval vtipně rozpustilé, instrumentačně značně rozjívené tři tance původně houslím. V témže roce je pro violončelo adaptoval francouzský violončelista Willy Guillot a s autorem u klavíru provedl právě tyto tři tance v Notre Dame. Vím, vážení a milí, že nás sledujete. Se zatajeným dechem držíte našim interpretům pěsti a věřím, že vás tento přenos těší, stejně jako nás tady těší, že vy jste s námi. A nejen vy. Právě Valéry Arzoumanov se dívá také. A tak doufám, že vám i jemu se tato skladba bude líbit. Thank you.
než si chvilinku interpreti odpočinou a zaslouží si to právem, hned toho trošičku využiji. Vy, co Jiřího znáte, určitě k němu máte nějakou svou historku. Musím se přiznat, že jsem pátrala v paměti, když jsem ho poprvé viděla. Asi už je mi, kolik je mi, protože si nemohu vzpomenout, ale vzpomněla si Eliška Novotná. Vzpomněla si, že vlastně jeho setkání s ní vzniklo díky jeho malinkým dětem. Eliška tenkrát ještě nevdaná se svým již nyní nynějším manželem chodila občas Jirkovi a jeho ženě hlídat dvě malé děti. Bylo to mimochodem asi krásné rande. A co bude následovat? Teď si, vážení a milí, užijete trochu Francie. Maurice Ravel a jeho kus ve formě habanéry bude následovat. Je to jedna z nejčastěji upravovaných skladeb Ravelových. Sám geniálně instrumentoval díla jiných autorů, jako byly třeba Musorského Obrázky z výstavy. Je bezesporu jeho habanéra pro zpěv a klavír z roku 1907 nádherným kouskem. K tisku pro violončelo s klavírem ji smírně pozměněným názvem připravil v roce 1926 francouzský violončelista a skladatel Paul Barlet. A tak, vážení a milí, doufám, že tato chvilička interpretům stačila k tomu, aby se zhluboka nadechli a mohli vám přijít zahrát právě kus ve formě habanéry Maurice Ravela.
Po této skladbě si neodpustím větu, kterou jednou o Jiřím Hanouskovi napsala kritika. Pro jeho hru je charakteristická jak vysoká tónová kultura, tak technická brilance a strhující muzikální projev. Nyní bude následovat skladba Vítězslava Nováka. A ráda bych teď přečetla, co k tomu Jirka napsal. Jednu ze šesti sonatin, opus 54, které věnoval dětem jarní, jsem rád hrával už na základní umělecké škole. Silně a trvale ovlivnila mé estetické vnímání tato skladba Vítězslava Nováka. Později jsem se setkal díky interpretaci mého dlouholetého kamaráda a syna mé první učitelky na violončelo Pavla Kašpara s cyklem drobných klavírních skladeb Mládí opus 55 z roku 1920. Z prvního sešitu tohoto 21-dílného cyklu vybral a citlivě upravil v roce 1938 významný violončelista František Smetana pět částí, které se dochovaly v jeho pozůstalosti pouze v rukopise. Z nich dnes zazní jediná, překrásně, melodicky klenutá a harmonicky opojná Touha. Františka Smetanu jsem krátce poznal až po mých studiích na AMU. Jeho životní osudy mě přivedly k tomu, abych počase za podpory Fakulty umění Ostravské univerzity o něm vydal útlou knížku a s Eliškou Novotnou natočil několik pozapomenutelných děl z jeho notového archívu. Děl jeho úspěšných skladatelských současníků, které ve své době úspěšně prováděl na mnoha světových podích. Teď, vážení a milí, Vítězslav Novák a jeho Touha z cyklu Mládí. Thank you.
Vážení a milí, nějak nám plyne čas a mně už nezbývá mnoho z toho, abych představila Jiřího Hanouska, ale vy už ho znáte. Znáte ho hlavně z jeho hry a ta za vše mluví nejvíce. Procestoval jako solista i v duhu Moravia celý svět. Přesto je však nejraději doma a působí jako koncertní mistr a solista v Janáčkově Filharmonii Ostrava a vždy se těší na své žáky na konzervatoři i na Ostravské univerzitě. Teď uslyšíte poslední skladbu a to bude Uherská rapsodie od Davida Popra. K ní Jirka napsal. Syn pražského vrchního židovského kantora, David Popper, velmi záhy vyzrál v uznávaného violončelistu, etablovaného na stálých, veleúspěšných koncertních cestách a později také ve vyhledávaného pedagoga Zemské hudební akademie v Budapešti. Z více jak 80 opusů, které věnoval violončelu, patří právě Uherská rapsodie opus 68 k těm, v níž uplatňoval autor měrou vrchovatou svou oslnivou virtuózní techniku a plný ušlechtilý tón. Já jsem sám dříve Popperovy skladby nehrál. Byl jsem k tomu přinucen až ne tak dávno, v roce z tého výročí úmrtí skladatele, kdy pořadatelé Mezinárodního festivalu Janáčků v máji tuto skladbu chtěli zahrát. A tak si ji teď, vážení a milí, v podání Jiřího Hanouska a Elišky Novotné poslechněme. Thank you.
Thank you.
Vážení a milí, měl tu být aplaus. Nikdy nepřivyknu tomu, že je tady hrobové ticho. Poté, kdy člověk chce zvolat, výborně, děkujeme. Děkujeme vám, vážení a milí, že jste s náma tuhle zprostředkovanou oslavu si mohli aspoň takto užít. Já moc děkuji Národnímu divadlu Moravskoslezskému. Děkuji také celému nahrávacímu týmu za to, že tento koncert všichni jsme mohli vidět. A teď to nejdůležitější. Přece jen to byla oslava. A tak, vážení a milí, s vámi se loučím já. Loučím se účinkující celý tým. A já teď jdu Jirkovi popřát. Jdu mu popřát hlavně zdraví na těle a na mysli. Štěstí, aby měl, aby radost v srdci byla a taky duch, aby vždy na svém místě byl, jak má. Vážení a milí, přeji to i vám. Mějte se krásně a těšíme se zase příště. Dlouho. Děkuji strašně moc. Děkuji.